oba týmy. Češi obléknou znovu bílé dresy. V tomto zápase Finové nasadili úplně nové modré. Tady je postavení v tabulce skupiny A. Finsko vede, má skóre 11-0. Kanada na druhé pozici 12-5. Švýcaři se propracovali už na třetí příčku, byť se záporným skóre 5-7, ale porazili dva obry, Kanadu a Českou republiku. No a český tým dnes musí potvrdit své postavení v elitní čtyřce, aby měl klid pro utkání s Itálií, které nás čeká zítra. Hlavně si myslím, že musí náš tým najít herní pohodu. Ideálně by bylo dát nějakou branku, pěkné kombinace, které by zvedly sebevědomí týmu, tak aby před tím nejdůležitějším zápasem tohoto turnaje, to znamená ve čtvrtfinále, tým v optimálním rozpoložení, v optimální formě. Robert Lang a Saku Koivu se zdraví před začátkem tohoto zápasu s rozhodčími. Tím hlavním dnes bude Švéd Thomas Andersson. Na čerách budou Američan Anthony Sericolo a Rus Sergej Šerjanin. Thomas Andersson pískal v finále mistrovství světa ve Vídni. Tedy ten náš poslední zlatý zápas. Doufejme, že nám přinese štěstí jeho přítomnost na hřišti i dnes. Národní rozhodčí ještě objevil nějakou drobnou nesrovnalost ve finské síťce. Zavazuje tam kaničkou tu díru, která vznikla pravděpodobně v průběhu minulého utkání. Antero Nittimäki, brankář z Philadelphia Flyers, stojí dnes proti Tomáši Vokounovi. Zahajovací sestava Finů je nesmírně silná. A jak už jsme, Martine, říkali, Finové mají soustředěnou svou ofenzivní sílu naprosto bez jakýchkoliv skrývaček do prvních dvou formací. A je zajímavé, že vlastně Finové ani nestaví speciálního na přesilovky. Hrají to prostě ty první dvě pětky tak, jak jsou. A hrají to, jak už jsme říkali, výborně. První útok vede Saku Koivu, na křídlech Temu Selene a Jere Lehtinen. V obraně Teppo Numinen a Kimmo Timonen. To je pětice opravdu zkušených, ostřílených profesionálů. Je zajímavé, že ve finském týmu bodovalo při tom skóre 11-0 při těch 11 gólech pouze 9 hráčů a zbytek mužstva, tedy ty další dvě pětky de facto, 11 borců, má nulu v tabulce produktivity. To přesně vystihuje situaci, jaká nastala ve finském reprezentačním výběru na tomto turnaji hned na začátku. V naší sestavě tedy žádné velké změny v obraně, ale přece jenom úpravy v útoku. V naší zahajovací sestavě před Vokounem Pavel Kubina a Tomáš Kaberle a v útoku se Strakou a Jágrem Václav Prospal. Tedy stejný forward, jaký trenéři použili ve Vídni. On to má Alois Hadamčík v podstatě jednoduché, protože v téhle generaci hráčů už více méně hrál každý s každým na nějaké velké akci. Takže ať už ty lajny ukuchtí, jak chce, stejně mu z toho vyjde to klasické české knedlo vepřozelo a může spolehnout se na to, že borci se velice rychle najdou. Jágr ještě odpočívá na střídačce v tom svém typickém posezu nahrazení, ale teď už je také připraven do hry. Thomas Andersson háže kotouč mezi hokejky Saku Koiva a Václava Prospala. Začalo třetí utkání. Langová formace, přesilovkový blok číslo dvě. Hejduk. Ručinský. Lang. Ručinský. Špaček na modré čáře. Pěkně vypálil, Nittimäki vyráží. Hejduk. Špaček. Znovu Milan Hejduk. Lang. Pěkná přihrávka Židlickému, přesně jako v dnešním rozbrusení. A gól! Marek Židlický, přesně jako dneska dopoledne. Sledovali jsme Ondřeje Weissmana, který narýsoval při rozbruslení tuhle křížnou přihrávku od Roberta Langana. Marka Židlického, ten se neukvapil se střelou, on měl před sebou ležícího Fina. Počkal si, finský brankář vyjel neuvěřitelně daleko. Ve chvíli, když vstával, aby se postavil znovu do cesty, Malek Židlický prostřel mezi betony. Tak to byla moc pěkná přesilovková kombinace. Židlický byl tím jediným volným hráčem ve chvíli, kdy Robert Lang měl puk. A podívejte, jak skvěle si poradil s finskou obranou.
Robertu Langovi přiznána asistence, také Milan Hejduk si připisuje první bod, tak vydá oba dva. Znově sestavené formace bodují a Marek Židlický dává svůj druhý gol v turnaji. Další bek, který využívá přesilovku, ale takovou, řekněme, mužstvu tolik nevede. Ručinský. Atakuje ho Oli Jokinen, Ručinský se vysmekl, Čajánek. Hemský. Malík, Hemský, Kuba. Nitimäki. Saku Koivu je na ledě a spěchá mu tam na pomoc Jussi Jokinen, 2 na 1. Jokinen a je vyrovnáno, 1-1. Tak to udělal Saku Koivu mistrovsky. On naznačil střelu, on se i díval na Okuna. Poslal cílenou přihrávku. Oli Jokinen si najížděl úplně sám. Jeho pozice byla snadná, usměrnit ten puk do prázdné branky, protože Koivu oklamal jak Marka Malíka, tak Tomáše Okouna. Podívejte se, střela, on se i díval na naši branku. Opravdu to vypadalo ze všech stran, jakože bude střílet, ale ta přihrávka byla perfektní. Třetí gol Oliho Jokinena v tomto turnaji, čas 14:14, je vyrovnáno 1-1. Salo. Martin Erat je na trestné lavici. Tak to má asi za to, že přijel do té Strkanice jako třetí. Nové znovu mohou roztočit svou obávanou přesilovku. Salené, Lehtinen, Timonen, Lehtinen. Timonen, pokud má zakrytý výhled a pozor, kotouček v naší brance. Zřejmě Jere Lehtinen dorazil volný puk, čas 35:02 a Finsko se ujímá vedení 2-1. To byla hodně smolná situace, Tomáš Kavrle zachytil ten puk ve svých chráničích a on mu vyklouzl dopředu, Lehtinen tam jenom natáhl hokejku a šťouchl do puku. Tomáš Okon reagoval na tu první střelu, vůbec neviděl dorážku. Dokázal se včas orientovat. Tady ještě jednou střela od modré čáry. Tomáš Kaberle vyklepe ten puk ze své výstroje přímo před sebe. Přímo na hokejku Jere Lehtinena. Byla velká vřava před naší brankou. Byl tam Saku Koivu, byl tam Teemu Selänne. Ale se tam zorientovali nejrychleji. Devátý přesilovkový gól hokejistů Suomi ve třetím utkání. Tentokrát ovšem ne výsledek nějaké kombinace nebo systému, ale Straka padá za brankou. Lehtinen nevyhodil, dobře zahrál teď Erat. Tomáš Kaberle, Kubina. Tomáš Kaberle, znovu Kubina. Vypálil, ještě tam může někdo dorážet. Martin Erat faulovaný a Finové půjdou do tří, protože Erat při dorážce byl zahákován. Sice tam naznačují, že skočil, že ten faul přifilmoval. Taky Petteri Perry mu to vysvětluje hodně zblízka, z oči v oči. Řekli Slováci, že tam se mírně poštukují. Ale s ní jeden druhému, určitě to je vypjatý zápas. Ještě jednou ta šance, Martin Straka i Martin Erat byli před brankou. Pravda je, že Martin se trochu odrazil. No, trošku tomu pádu přidal. Ale vypjatý ten zápas je od faulu Jarka Rutua na Jágra uhrazení. Déle než minutu budeme hrát přesilovku 5-3. Židlický, Lang, je tam také Ručinský, Hejduk a Špaček. Lang, Židlický. Může vypálit. Gol. Gol! Ano! Marek Židlický dává svůj druhý gol a znovu při přesilovce. Čas 38:17, nevyrovnáno, 2-2. Bylo výborné, že se nezalekl toho, že Finové hlídají všechny jeho přihrávky. Popojel si několik metrů dopředu a
Marek Židlický má velmi rychlou a tvrdou střelu. Přiklepem perfektně trefil nad lapačku Nitimäkiho. Možná, že Nitimäki byl překvapený, že nerozehráváme nějakou složitou kombinaci v přesilovce 5-3. Vlastně první hráč, který dostal tu příležitost, se pustil do střely. Finové jsou osudovým soupeřem Marka Židlického. Právě ve finské lize se změnil v prvotřídního hráče. Proti Finsku si hrál osudové utkání v reprezentaci na švédských hrách v roce 2001, kdy... ...Gelbauer objevil na střídačce. Ano. To znamená, že Jágr nebude muset na nějaké hlubší vyšetření do nemocnice. To jsem chtěl říct, že Jágr zůstává v kabině a nepůjde na žádné další vyšetření, ale pravděpodobně zůstane v kabině až do konce zápasu a nebude dál riskovat dnes večer. Možná, že po zápase ještě dojde k nějakému přesnějšímu vyšetření. Nemělo by to ale být nic vážného, co by mělo ohrozit další účast Jágra v turnaji. Pokračujeme tedy se změněnými sestavami. A pozor, je tu nešťastný gól číslo 2. Finové stejně tak jako při gólu na 2-1 i teď na začátku třetí třetiny dávají třetí branku přesně 30 sekund po zahájení třetí části. Kdy to tam ten celé nedostal? On střílel z poměrně velkého úhlu. Překvapil Tomáše Okona, překvapil ho střelou, řekl bych, první tyčce nad rameno. Ten puk tam propadl mezi lapačkou, odrážel se, odkal ho dolů, nakonec se skutálel za čáru. Říkali jsme, že týmu se už dnes připojili na tréninku, ale škoda Víta Dušan Salfický. Jejich cesta z Milána po příletu v noci byla dost strastiplná. Nakonec šoférování vozu musel místo místní dobrovolnice převzít Dušan Salfický, protože Kotalík se s děvčetem za volantem trochu bál. Navíc ta řidička už byla hodně unavená, protože jezdila mezi Milánem a Turínem celý den. A mimo jiné na letiště i Dominika Haška a Patrika Eliáše. Potom zase nebyli naši akreditovaní, takže přespali v olympijské vesnici, tak na čestné slovo ráno už zase chtěli vyhodit. Bylo to prostě hrozně obtížné pro oba. Teď ale pozor na tu situaci a Kotouč v naší síti za brankovou čarou opět uzadovali Lehtinen, Koivu a Selené a nakonec tam Saku Koivu a Temu Selené došťourali Kotouč za Vokouna. Čas 48:33. Prohráváme s Finskem 2-4. Naše obrana jako by si s pohybem těchto tří borců nedokázala poradit. Selene tam dvakrát vybrusil zpoza branky. Vidíte, že zakončoval. Vokoun ještě chytil, potom Koivu dorážel a nakonec Lehtinen se dostal k tomu puku a trefil z kulinku, kterou tam Tomáš Okoun nechal. Vokoun zasáhl nejprve proti té obišce Seleného, potom musel reagovat na dorážku Koiva a viděli jste, ten puk šel do tyčky, do Tomášovi brusle a teprve potom skončil těsně za naší brankovou čárou. Pavel Kubina přišel pozdě se svou hokejkou. Dáváme 4-2. Straka prospal. Český tým teď střídal a dopředu může jít Jussi Jokinen, který bude mířit do odkryté klece. Výborný zásah Špačka, který mu zezadu sebral čistě Kotouč. Prospal. Čas tak na poslední střelu, kterou vyslal Kuba. Ještě prospal. Tečovaná střela. Finové tohle uhrají. Prohráváme s Finskem 2-4 a po zápase budeme rychle zjišťovat, jaký je stav Jaromíra Jágra. Odehráli jsme možná lepší utkání než těch předchozích, přesto se nám nepodařilo
soupeře poradit. Mluvili jsme o tom, že mu to bylo trošku otřeseno tím zraněním Jaromíra Jágra. Máme naštěstí ještě pár dní času před tím nejdůležitějším zápasem ve čtvrtfinále, aby se z tohohle mužstvu oklepalo. Zítra nás čeká Itálie a bude to rozhodující utkání o postup do čtvrtfinále olympijského turnaje.